Zdravím všechny hůpry a hůprovkyně. Jdeme odpovídat na pana Hopa. Na dnešním programu je hodně věcí, tak pojďme, ať je stihneme. Začal bych tím, že se pan Hop a jeho hvězdný tým snaží smazat všechny věci o minulém videu. Trvalo jim jenom okolo 9 minut toto smazat a potom nezapomněli nadávat. V pravidlech o Discordu nemají, že se nesmí posílat videa, takže to bude asi kvůli něčemu jinému. No divné. Další věc je, že maže komentáře, které se zmíní o tomto videu, tak jsem tam napsal toto a oni to zase smazali. Tím jsem jim jenom dokázal, že co tam je napsané, je pravda. Tak a teď pojďme na to hlavní. Odpověď pana Hopa. Nevím přesně, jestli to byl pan Hop, ale psal jsem Aetherixu na Instagram, jestli se k tomu pan Hop nechce vyjádřit a oni jenom vyhrožovali. V komentářích pod videem psal zase Aetherix, že nic není podložené, i přesto, že tam byly důkazy. Asi se nekoukli na celé video. Ještě k tomu Aetherix jenom nadával, jak tam jsou gramatické chyby a přitom v tom komentáři měli 15 gramatických chyb. A ještě nadávali, že to není můj hlas. No podle mě to problém není, asi jenom neměli více argumentů. Video má skoro 3x více shlédnutí, než je na Aetherixu většinou lidí. Jo, a pan Hop říká, že to video je lež, přitom si to prej ani nepustil, no zajímavé. Jo, tak to jo. Váš komplexní argument je, že to není pravda. Ten váš komplexní argument je vlastně to, že řeknete lidem, ať to video nahlásí a ani se na video nekouknete. Říkáte, že máte podložené naprosto vše, tak proč neukážete nějak důkazy? Zatím to vypadá, že budete říkat, jak to video lidi mají nahlašovat. No nevadí. Také říkáte, že dělám video jenom kvůli tomu, kolik vyděláte. A říkáte, že nechápu biznis. Přitom vám výplatu platí kamarádi z vašeho hvězdného týmu. Já myslel, že platíte vy jim, ale asi platí oni vám. Toto jsem ani neříkal. Vážně z tohoto se směju. Jo, a na Minecraft serveru ani na Discordu ban nemám. Asi máte špatného člověka. Tak a teď toto. Tohle jsem už nechtěl řešit, ale zjistil jsem, že se Hopův hvězdný tým chová jako dítě. No, koukněte na toto. No, už k tomu nic nebudu říkat. A pamatujete na ten box fight, co měl být perfektní a byl za 5000 korun. No, lidi nadávají, jak to je pay to win a jak to je špatné. A ještě k tomu je mapa skopírovaná. Jo, to asi bude vše. Jo, ještě nakonec. Pan Hop říká lidem, ať to video nahlásí. No, udělejte si na něj názor, jaký chcete. No tak čus.